posílení tedy v národních firem. My jsme vlastně i v názvu Česká manažerská asociace, dokonce když si uděláme inventuru našich členů, tak zjistíme, že převážně jsou to opravdu manažeři českých firem, protože ti nadnárodní hráči vlastně nemají moc velký zájem se s náma kamarádi, nemají tu potřebu, jako je to logické. Takže o to víc bychom měli akcentovat české výrobce finálních produktů, pokud možno se světovou konkurenceschopností. A myslím si, že i mezi našimi vítězi manažera roku, i našimi členy, důkazy těchto skvělých firm můžeme najít a nemusíme ani moc složitě hledat. Podle statistiky OSN národních účtech za to období, o kterém tady hovořím, to znamená zhruba za 20-25 roku, připlulo do České republiky třikrát více investic, než by odpovídalo významu české ekonomiky, jejím postavením měřeno HDP ve světové ekonomice. Je teda vidět, že jsme se stali poměrně významným partnerem pro to, aby se zahraniční podnikatelé, zahraniční firmy umisťovali svoje aktivity a svoje nápady. Pokud je o nějakou základní teritoriální strukturu, tak nikoho asi nepřekvapí, že dominantní zemí, kam odvádíme dividendy, je to téměř 20% všech dividend z České republiky, Holandsko, řádu asi 50 miliard korun ročně, protože v Holandsku je samozřejmě velmi pevný bankovní systém z hlediska třeba utajení zisku. A také je to velmi, řekněme, z pohledu daňové soustavy velmi výhodná země. Z Nizozemí jsou k nám vlastně importovány firmy jako Unilever nebo ING Bank nebo PPF, která také konsoliduje v Holandsku, nebo firma Ahold a podobně. Na druhém místě, a jenom bych řekl o prsa, na druhém místě je Německo, jako náš asi největší exportní importní partner. Tam se ten odliv pohybuje v řádu asi 17 nebo 18% všech dividend, které odvedeme přibližně. Je to 45 miliard korun a zase firmy jako Lidl, Kaufland, Siemens, T-Mobile, samozřejmě Škoda Auto, E.ON, Innogy, Barum, Continental a tak dále, takže samozřejmě Německo asi nikoho nepřekvapí. Potom je to paradoxně Lucembursko, které samozřejmě je velmi malým státem, ale má určité konsekvence z hlediska fungování evropských systémů a z hlediska velmi pevného bankovního systému. Tam odteklo řádově 40 miliard korun a to představuje asi 16% zisku, čili Lucembursko, jakkoliv má jenom několik set tisíc obyvatel a nedá se srovnávat třeba s Německem, tak je skutečně místem, kam se ty peníze dostávají. Nepřekvapí, že to je Rakousko, tam je především umístěn náš bankovní systém, Česká spořitelna nebo kooperativa jako pojišťovna. Tam se to jedná o řád asi 35 miliard. Velmi silnými partnery jsou také Belgie, nebudu už dát čísla, dají se najít těch zdrojů, o kterých jsem tady hovořil, nebo Francie, což jsou samozřejmě ekonomicky velmi silné země. Dalším takovým mimoevropským hráčem Hyundai Nošovice je Jižní Korea, kam odchází ročně asi 8 až 9 miliard zisku nebo dividend, které se odehrají na našem území. Pokud by nás zajímal nějaký údaj za celé to období, tak hovoříme řádově o více než 3 bilionech korun, které odešly do zahraničí formou dividend nebo realizovaného zisku za těch 25, řádově 25 let. Samozřejmě nelze takhle ta čísla brát, protože také ty firmy investují u nás, některé měly i výhodné investiční pobídky. Ten reinvestovaný zisk je řádově jenom třetina z toho, co odchází z naší republiky. Pokud se týká, a teď možná to nejdůležitější, pokud se týká našeho odlivu zisku ve vztahu k hrubému domácímu produktu, který v tuhle chvíli je něco méně než 6 bilionů korun, tak v podstatě představujeme druhé místo v Evropě. Ten odliv, ten, jak jsem tady o něm hovořil v těch číslech, řádově se pohybuje mezi 4 až 5% hrubého domácího produktu. Dokonce jsme před Irskem, které vždycky bylo poměrně výrazné střícností své ekonomiky a také z tého času to byl jistým způsobem evropský tygr.
v oblasti přímých zahraničních investic a podpory těchto investic, to je řádově asi o půl procentního bodu za námi. Jsme v komplikované situaci a naším úkolem je ne se zabývat nějakými analýzy minulosti, ale chci, jak teda z této situace ven, čili jak z toho ven. K tomu jsem vypracoval takový velmi krátký materiál, který asi máte k dispozici. Východiskem je princip, kterým já se řídím, a to je, že nemožné věci neexistují. Ty neexistují, všechno lze udělat, když máme odvahu, máme kreativitu a umíme to udělat, to znamená, umíme skutečně podnikat. K tomu, aby jsme uměli podnikat, musíme pochopit podstatu toho podnikání, no a hlavně teda naučit podnikat celý národ, protože struktura naší ekonomiky bude jiná, bude tady existovat obrovské množství malých a středních podniků. Aby jsme to naučili, tak jim nemůžeme prezentovat to, co dneska ekonomická věda poskytuje. Jak z toho, z té situace ven? Vytvářet produkty s vysokým podílem, vysoce kvalifikované práce a konkurenceschopné na světovém trhu, přesyceným nabídkou. Čili musíme vytvářet to, čemu já říkám stříbrná ekonomika, to je to, co je založené na špičkovém školství, špičkové vědě, zdravotnictví, farmaceutický průmysl a podobně. Struktura naší ekonomiky tomu dneska neodpovídá. Celý finanční majetek je převážně v cizích rukou, prakticky všechny banky. Půda a lesy jsou v rukou několika vlastníků, ovládla to vlastně bývalá šlechta. Průmysl automobilový, no to už dneska není moderní průmysl, měli bychom se už toho oprostit. No a českých podniků, které vyrábějí špičkové výrobky, je de facto málo. Které to jsou, to je GZ Media, Zbrojovka, Toslandorf, Vítkovice, Soma, že jo, Soma Lenskrou. No ale to zatím nehraje klíčovou roli v naší ekonomice. Čili co musíme udělat, nebo jak z této situace ven, tady popisuju v tom materiálu. Vytvořit několik velkých ziskových polostátních podniků a držet je v ruce, Zbrojovku, pivovaru, energetiku. No musíme počítat odporem pravicových stran, ale to musíme překonat. Musíme podporovat český velkokapitál, to jsou ty podniky, o kterých jsem tady mluvil, Vítkovice, Soma, Vykov, GZ Media, Toslandor. Vytvořit alianci malých a středních českých podniků, které by společně vytvářely efektivní produkt, který se dokáže prosadit na světovém trhu. Výrazně podporovat realizaci inovativních produktů a prosadit je na trh, čili financovat výstavy, veletrhy, zahraniční zastoupení a podobně. Udržet nápady v českých rukou, to je velmi důležité. Mám velmi smutný příklad, například v tom takzvaném Delangově ústavu v Brně, kde dlouhá léta se do toho investovalo a když se to vymyslelo, to je elektronický rastrovací mikroskop, unikátní věc na celém světě, tak se to dalo Američanům a dneska to patří Američanům, no musíme udržet v českých rukou. Já si myslím, že stát by měl investovat do infrastruktury a public a měli bychom se držet toho, co bylo před vstupem do Evropské unie, kde byly předvstupní fondy a ty se nazývaly public money for public sector. To znamená zastavit ty nesmyslné dotace, které narušují tržní směnu a podporovat skutečně rozvoj infrastruktury, případně pomáhat těm podnikatelům tou formou, jako to dělá ČMZRB, formou těch návratných nějakých pomocí nebo nějakých záruk. Co se týče toho, co se navrhovalo před 2 lety, já mám pocit, že to platí dodnes a že se v tom nějak moc jakoby nezměnilo, byť bychom asi měli víc konkretizovat ty texty, které trošičku možná můžou působit akademicky. Protože když se vrátíme k tomu, co navrhoval pan profesor Zelený, tak já si myslím, že to platí posledních 20 let a je to pořád to samé, akorát my to pořád neděláme na úrovni toho státu a i na úrovni možná nějakých krajů a nějakých dalších celků.
To, co tady zaznělo, maximalizovat přidanou hodnotu, já bych použil to, co prosazuje náš kolega Láďa Werner, prostě podporujme finalisty. A je celkem jedno, jestli jsou to výrobci v průmyslu, nebo jsou to poskytovatelé služeb. Měli bychom podporovat finalisty, tam je největší přidaná hodnota, protože finální produkt nebo finální služba je výsledkem nějakého výzkumu vývoje. Ta druhá věc je, jako co jsme navrhovali, posílit spolupráci českých podniků v tvorbě integrovaného produktivního prostředí. V tuto chvíli se hodně hovoří o cirkulární ekonomice, pan profesor Zelený to říká od recyklace k recyklaci, to znamená podporujme takové sítě, které prostě vytvářejí tu cirkulární ekonomiku, ty uzavřené cykly, a to ideálně na úrovni nějakých autonomních regionů. Tam si myslím, že je to jednoznačně potřeba. V tuto chvíli máme těch možností celou řadu i v návaznosti na ten takzvaný Green Deal, kde ať už je to od oblast vodíku, kde nám dneska vznikají vodíkové údolí, jak v Ústeckém kraji, tak v Moravskoslezském kraji. Je to otázka v agronomii, kde vznikají nové technologie a uzavřené cykly od energie přes akvaponie a tak dále. To bych tady mohl přednášet hodiny. V podstatě podporovat ty projekty cirkulární ekonomiky, těch uzavřených produkčních cyklů nebo uzavřených cyklů v poskytování služeb. To si myslím, že je velmi důležité. Co se týče dalšího bodu, omezit závislost na cizích podnicích, jak jsme to navrhovali, já se domnívám, že my dneska prosperujeme a žijeme na té úrovni, ve které jsme, právě proto, že jsme členy Evropské unie a že jsme v otevřené ekonomice. Jsme strašně malý národ, malý stát, takže buďme rádi za to, že nás vzali někde do větší rodiny otevřené ekonomiky. Ta závislost na cizích podnicích se podle mého názoru dá posílit jedině tak, že budeme mít úspěšné české podnikatele. A tady bych apeloval na to, abychom opravdu dokončili to, o čem se mluví 20 let, a to je posílení toho odborného vzdělávání. Jsou tady nějaké pokusy v oblasti duálního vzdělávání ve Švýcarsku, v Rakousku, ve Velké Británii, v Německu to funguje. My tomu tady tak říkáme, a jak už je to i u Kurzarbeitu, není to ono. My prostě to tak nazveme, jak to nazvali Němci, ale ten obsah je jiný. To znamená, my děláme marketing, neděláme ten obsah. Prostě je potřeba si přiznat, že stát v tom odborném vzdělávání selhal v posledních 30 letech a je potřeba tuto kompetenci převést na soukromý sektor, aby tu odbornou část toho vzdělávání zajišťovaly podniky, tak jak to zajišťují i formou určitých regionálních sdružení, třeba v Německu. Já sám jsem členem jednoho takového sdružení v Sasku. My podnikatele určujeme, co se bude další 4 roky prostě vzdělávat, alespoň do určité části, v té odborné části. Tu teorii zajišťuje stát. Takže to je za mě tady k těm bodům, co jsme říkali v minulosti, a v tom té modernizaci vzdělávacího systému samozřejmě je celá řada dalších prvků, ale ve vztahu k tomu, aby jsme prosperovali, je to duální vzdělávání důležité. A poslední věc, kterou bych uvedl, protože pokud chceme mít finální produkty, tak musíme mít výzkum a vývoj. Tady zase použiju to, co asi řekne Láďa Werner na konkrétních číslech. My máme přesně opačný poměr výdajů státu do vývoje aplikovaného a primárního výzkumu. Německo to má přesně naopak, to znamená podporuje 2/3, nebo já nevím, to číslo by Láďa Werner. Výrazně větší částkou podporuje ten aplikovaný výzkum, který prostě se drží toho hesla toho pana profesora Schumpetera, že inovace se stává inovací až v momentě, kdy si je někdo koupí. A já tomu říkám pracovně inovace bez implementace, halucinace. Takže to jsou jakési 4-5 bodů, které já si myslím, že by se měly dopřesnit v tom materiálu, který jsme dělali před 2 lety. Dneska je mezi náma celá řada z nás, kteří mají přímé kontakty na politiky i na nejvyšších místech, a je potřeba jim prostě takhle upravený materiál předat a tlačit na to. To je můj názor. My ten zahraniční kapitál odsaď neodstraníme, naopak on nám, myslím, hodně pomohl v minulosti, jak snížit nezaměstnanost, tak naučit jako nás i řadě manažerských dovedností, a teď je spíš na nás, jestli tady vypěstujeme nějakou silnou podnikatelskou třídu, která bude postavená na tom, naprosto souhlasím, na těch vlastních produktech s tou přidanou hodnotou, která je tvořena na tom, na té lince toho výzkumu, vývoje, prototypování, na druhé straně to marketingu a obchodu a službách. Tak asi strašně silný moment je v tom lidském kapitálu, protože jestli tady někdo budou podnikat, tak to budou lidi. A bylo tady, pan profesor zmiňoval,
zmiňoval školství a to školství by mělo být opravdu zaměřené na to, aby dalo lidem tu odvahu a vůli podnikat a riskovat a snížit tu pohodlnost, která teď je poměrně velká u těch absolventů. A pak asi velice silný prvek je prostě, jestli chceme být úspěšnou zemí, tak se musíme otevřít, lidem, kteří do tohle státu budou přicházet a budou chtít jako tvrdě pracovat a podnikat a něco vymýšlet, a protože bez toho žádná ekonomika světová nebyla úspěšná, když neměla příliv jako silného lidského kapitálu, a jestli stát by měl něco dělat, tak by měl prostě tenhle příchod těch vzdělaných a nadšených lidí jako umožnit. Určitě asi nenabereme někde z Ameriky nebo z Německa, ale jsme obkruženi dalšími zemi, pro který můžeme být vzorem a můžeme zajistit, já nevím, nějaké lepší podmínky pro zahraniční studenty, pro lidi, kteří budou chtít tady podnikat nebo kteří budou chtít vykonávat kvalifikovanou práci. Takže je to dlouhodobý proces a já se vším, co tady bylo řečeno, prostě souhlasím s tím, že je nesmysl podporovat prostě výrobu, protože je to prostě věc, která tu vysokou přidanou hodnotu nemá. Musíme podporovat prostě ten vývoj a prodej a servis a těch vlastních produktů a na tom to má být založený, čili já plus minus souhlasím s tím, co bylo řečený a souhlasím s tím, že ten tlak na tu vládu musí být ze všech stran. My se z toho svazu průmyslu jako pokoušíme i přes další instituce a není to jednoduchý, ale prostě i drobný krůčky pomůžou k dobré věci. Tak to asi za mě. To, co je v tom exportu důležitý, a to bych jako chtěl upozornit, aby si na to lidi dali pozor, pokud by chtěli dělat něco podobného. Jedna věc je tam ten biznis vybudovat a já musím říct, že ta konkurence je tam menší než v Evropě. Není to tak sofistikovaný, nejsou tam Němci se svou precizností, ale co je problém a co my jsme přemýšleli vždycky jenom o tom, jak to tam postavit, jak to tam rozvíjet. Nepřemýšleli jsme o tom, jak tam odsaď ty peníze dostat, až tam ty peníze budou. Jo? A na to narážíme dneska, protože z dividend, když by to šlo normálním způsobem, tak se přijde sotva polovička těch peněz, všechno ostatní padne na daních, jak tam, tak tady u nás. Tak tohle bych řekl, že je jako důležitá věc. My se vezeme teď na vlnách veliký poptávky díky covidu, protože ty kapely se živějí koncertama a ty dneska nejsou. Dál tráví dost času po barech a restauracích a to je dneska zavřený, tak sedí doma a komponujou. Jo. A když komponujou, tak to chtějí vydat. No a zase lidi jsou doma taky zavřený a tu muziku živou nemůžou, tak si kupujou ty naše desky. Je to zajímavá situace, kterou jsem ještě v životě nezažil a že ten podnik řídím už 39. rok. Jsme úplně vyprodaný nejenom do konce roku, ale ty největší vydavatelské firmy nám nabízejí pětiletý kontrakt, kdy se zavazují k odběrům, ale to za cenu, že uspokojíme jejich současnou poptávku. To jsou zase investice, které my musíme realizovat během roku ve stovkách milionů korun, ale nám to zase tak nevadí, protože my všechno financujeme z vlastních zdrojů, máme dost cash na takovýhle rádky a je to v pořádku. Musím říct, že z hlediska podnikání tam má to sice různý problémy, ale na druhou stranu to podnikání je tam daleko, řekl bych, volnější, není tak svázaný předpisama a hlavně na trhu, tam existuje trh práce ve obou těch zemích. Na rozdíl od České republiky, tady je jenom trh s nádeníkama z Bulharska, z Rumunska, z Ukrajiny. Tak
tady bych jenom podpořil tu myšlenku a ten závěr, že něco bychom měli dělat s tím technickým školstvím těch lidí, co jsou vystudovaní na různý governmenty a sociální správy a životní prostředí. Těch je prostě přehršela, nevím, kde nacházejí uplatnění, ale no, možná, že ho nacházejí, protože ta správní prostě ta administrativa ta pořád jenom buktná a buktná, aniž by cokoliv přinášela. Tak takhle z hlediska exportu, export je náš život, pade to nároky, ale má to svý výhody. COVID nás samozřejmě zasáhnul nás zejména v tom, že jsou zavřeny všechny retaily téměř po celé Evropě, takže my jsme vždycky měli tu druhou nohu v té poligrafii, v tom packagingu, ať už jsou to věci pro IKEA, luxusní balení, nebo pro celou řadu dalších firm, které prodávají v retailu, no a to je dneska zavřený. Takže čekáme, až se to otevře, protože pak budeme opravdu v komfortní situaci. My dneska netrpíme, naopak zisk nám roste, protože vinyl je zisková věc, ale obratově to trochu stagnuje, protože ten bouřivý nárůst vinylu nám pokrývá ten veliký propad, který je v tom packagingu. Já jsem 30 let jaksi majitel rodinné firmy, podnikám, o sebe jsme se postarali, jsem v nějaké fázi jakéhosi odcházení, předávání té firmy na moje děti, takže mám to pokračování, neřeším otázku, co bude po mně, a je to takový dobrý osvobozující. Ale to, co už dělám 30 let jako souběžák, zadarmo, samozřejmě ve vlastním zájmu svého podnikání, je nějak šířit ten druh podnikání s tou vyšší přidanou hodnotou míry lidského umu. Jo? To znamená, snažím se, kudy chodím, celých 30 let nějakým způsobem poukazovat na to, kudy vede cesta k prosperitě. A v podstatě celých 30 let nemluvím a nepoukazuji na nic jiného, než na to, co už tady po staletí platí. Pokud toho víc umíš od počátku té první směny jakéhosi zboží, tak když jsi měl něco, co bylo cennější, co jsi musel víc vymyslet, dát tomu víc, tak se měl vždycky líp. No. Tohle samozřejmě vědí všude na světě, po staletí, všichni hospodáři, jenom my jsme to tady jaksi z těch politických důvodů toho 90. roku jakoby všechno zapomněli a vydali jsme se cestou pod těmi hesly té globalizace, tak jak to říkám v té diagnoze toho českého průmyslu. No, jak z toho ven, souhlasím tady s panem profesorem, nemožné věci neexistují, prostě tak to je. Ne, že by teda všecko, jako do čeho se člověk pustí, se pojede, tak ne, ale jako zase, když máte vysoké ambice, tak máte jako ty cíle, potom jsou někde jinde. Já bych navrhoval, a snažím se, že o celých těch 30 let v České manažerské asociaci, v Hospodářské komoře, v Nadaci Z, ve Svazu průmyslu, všude s nějakou mírou jakéhosi oživení nebo připomenutí. Samozřejmě jsou přede mnou jiní hráči, pan profesor Zelený tady zmíněný a tak dále, pár ekonomů té doby, co tedy jak si myslí jako z pohledu toho národohospodáře. A přesto to nestačilo. Jo? To znamená, jakoby bude to těžký boj, protože ta naše pozice toho dominantně subdodavatele, tedy ta velmi vyhovuje těm konkurentům, těch finalistů, protože oni potom mají tu levnou pracovní sílu, kterou si vlastně sníží ty náklady a vlastně si ještě tady postarají o to, že když jim nabídnou tu práci, takže tady potom jim nevzniká konkurence. Ale můj návrh by byl ten, poukázat na to, jak si mediálně poukazovat na to, to je ten marketing, to je ta zabejčilost, ta tvrdohlavost, poukazovat na to, kudy vede cesta k prosperitě obecně a kudy k chudobě. A to v té diagnoze je vidět. Je to tam teda sice tak trošku provokativně postavený, ale pokud to nebude provokativní, jak si toho nikdo nevšimne. Jo? A nejsem jaksi tak natolik naivní, abych si myslel, že teď, když půjdeme proti zdi, tak něčeho dosáhneme. Nedosáhneme. Dělejme to chytře. To znamená, dělejme to, co dělají všichni ti úspěšní. Švýcaři, Němci, když se budu dívat jenom tady kolem nás. A oni skutečně nedělají nic jiného, než to, co po staletí je, že chtějí mít svůj finál, začátek a chtějí mít svůj prodej a konec. Vyrobit, to se dá.
To se prostě dá, to se ví od nepaměti, že na výrobu se dá sehnat ta či ono řešení, ale vymyslet to, být toho majitelem a pak to úspěšně prodat, tak tam tudy vede. Tudy vede, znám tu příběh pana profesora, znám. Tudy vede cesta k té prosperitě. To znamená, první je, dělejme to jako oni. Když to budeme dělat jako oni, tak oni nám těžko budou moci říci, že děláme něco blbě, hloupě, že to nemůžeme dělat. Jo? Na tom to stojí. Prostě nikdo vám nemůže říkat, když vlastně mu poukážujete, že poukazujete na to, čeho se mají. Co oni dělají? Každý rok řeší na té úrovni té tripartity, když bych to řekl, co je český, německý, rakouský zájem. U nás je to národní zájem. U nás se to neřeší. Jednou, dvakrát se kde si sešli, ale oni to dělají od 47. roku Němci každý rok. Sejde se vláda, bankéři, reprezentanti jaksi odborů a podnikatelů a skutečně řeší, co je německý národní zájem. A německý národní zájem je, ano, mít firmy vlastní německý, protože to souvisí s hrubým národním produktem, takže zájem je finální výrobky v domácích firmách, pak se nebaví o hrubém domácím produktu, ale o hrubém národním, to je, že ty dividendy zůstávají tady a všechno to jde automaticky, logicky, jedno po druhým v souvislostech, nemusíte nic dělat. Vzdělávání, samozřejmě pozor na jednu věc, to vzdělávání úzce souvisí s tím stavem toho hospodářství, v našem případě tedy toho průmyslu. Kdybyste teď, pane profesore, jeden nebo druhý mávli kouzelným proutkem a za 3 roky učební obory, za 4 roky s maturitou, za 6 let plus 6 let univerzity a všude z těchto školských institucí jste vypustili, jste kouzelník, samý geniální studenty, geniální, s červenýma diplomama, tak víte, co se stane? Drtivá většina z nich nenajde uplatnění, protože na tom trhu nejsou firmy, které mají vývoj, výzkum, finální výrobky, marketing, prodej na konci. Jo? To znamená, mluvit dneska o tom, že se musí investovat do školství, je pravda, ale musí se to dát do souvislosti. Jakmile to nebude souběžně s tím, s tou změnou té struktury toho průmyslu, že budou domácí subjekty s tím finálním výrobkem, který volají, to je můj hnací motor, proč já to už 30 let a třeba v posledních 5 letech velmi intenzivně, protože jsem se samozřejmě osvobodil, znáte to od té firmy, když od té každodenní činnosti firmy, tím, že máte tu šanci to předávat, vychoval jste si následovníky, tak prostě jako čistě teoreticky, pokud se tady nezmění do 10 let to klima v České republice, tak firmy jako Soma nebudou moci podnikat, protože tady nebudou lidi. Tady nebudou lidi s tou mírou lidského umu z té škol dovolej tento druh podnikání dělat. No a tohleto ten vítěz, ten úspěšný západ, když se budu držet v Evropě, protože když jste řekl go to west, oni měli go to east. Protože go to east byl ohromný, nenasycený, jsme v 90. roce trh, tam sice finalisti byli, tak jak to v té diagnoze je, ale oni všichni jaksi šli tou cestou, najdi svého strategického partnera a stali se subdodavatel. No. Takže tady pozor, když bych to všechno měl zhrnout, rád se s vámi o tom podiskutuji, dělejme to jako oni. Dělejme a říkejme, co je, se na to, co oni dělají, bavme se o to. Nahrává nám dneska ta covidová situace, protože já jsem třeba chtěl začít větou, že v podstatě není šance to změnit. Ta šance je jenom, když se ta ekonomika naše dostane do ekonomických problémů. Pak se začnou lidi zabývat tím, proč my nemáme peníze na to zdravotnictví, proč my nemáme na to školství, proč my nemáme na ty důchody. A začnou se ptát, jo, i ty obyčejní lidi. To znamená, dělejme to jako oni, znamená vysvětleme národu, vysvětleme té populaci, jak to dělá ten Němec. On to nedělá jako my. A budeme-li mít finální výrobky, tak my budeme dávat práci dalším subdodavatelům, našim především domácím, kteří nemají na tu ambici, aby prostě dělali finál třeba, ale budou dělat velmi cennou práci a budou mít stabilní ten. Jo? To znamená, dělejme to jako oni, mluvme o tom, bavme se o tom, kudy vede ta cesta k té prosperitě a kudy k té chudobě. To je podle mě jediná šance, jinak jdeme proti neuměřitelné mase zájmu, který jsou přesně opačný. Jo? Němec, Rakušan, Belgičan, Holanděn, všechny tady tu sestavu
příjemců těch dividend, ty nemají zájem na tom, aby tady vznikali finalisti, protože to by byla jejich konkurence. O to míň oni prodají, ano, víte, jak jsou nervózní z toho našeho růstu, jak jim bereme z toho jejich koláče, ten trh není rovný konečná nafukující, jo? To váš případ bude to samý. Takže jdeme proti ohromnej, mají politickou garnituru zmáklou, mají, když se dneska podíváte na některé ty přednášky těch svazů exportérů, průmyslníků, tak na těch panelech to vidíte všechno osoby, které vlastně jsou svázané v těch 30 letech s tou cestou k tomu subdodavatelství, k té chudobě. Jo. U těch nemůžeme vlastně očekávat, že by to pochopili, když se podívají na tu moji diagnózu, tak se tam vlastně vidějí. To je vlastně provokace jako pro ně, protože se ukazuje na to, že to, co dělali, tak nás vede k chudobě. A dneska je teda ta výhoda v uvozovkách nevýhoda, že ten ekonomický stav to potvrzuje. Ano? Kdybych o té diagnoze začal mluvit, já nevím, v době 2, nevím, co mám říct, konjunktura nějaká 15, ne? Nebo něco, kdy tady jako to HDP lezlo nahoru, si budou říkat, co je to za bláboli, pozor, ono je to z praxe. Pozor, to by je trochu zastavilo, jo? Že to nejsou nějaké akademické analýzy nebo výstupy. Tak to by je zastavilo a jinak jako jdeme neuvěřitelně proti zdi, je to sisyfovská práce, ale musí se to dělat, musí se v tom začít, jinak prostě tahle společnost na staletí skončí velmi špatně. Je tu obor, který to umožňuje, mezi náma vypadá to, že je docela komplikovaný. Jediný, kdo má provázanou praxi s teorií, a to zcela excelentně, je medicína. Když to dokáže medicína, když všichni manažeři medicíny mají i vědeckou hodnost, všichni mají docenturu, profesuru a všechny své habilitace dělají na základě svých praktických zkušeností z nemocnice. To není žádná teorie. Tak když to je v medicíně, ať mi někdo vysvětlí, proč to nemůže jít v managementu. Co byste byl rád, kdyby aspoň jedna věta, aby byla v zápise, aby se objevilo v závěrech toho jednání, jo? Ať vám to dává smysl. No tak, já si myslím, že spousta věcí tam jako, co bylo řečeno, dává smysl. Já jako opravdu podtrhuju to, že prostě ty lidi musí mít chuť podnikat a že se tenhle stát taky musí otevřít prostě těm tý nový krvi, jo. Jinak to prostě nevidím, jo. To jsou dlouhodobý projekty a věřím tomu, že by to jako pomohlo hodně, no. Asi to asi tak, no. Já si myslím, že opravdu se trošku opakujeme s těmi závěry z toho roku 2018, nebo kdy bylo to prohlášení. Ano, potřeba 2019. A udělat, protože ty prohlášení tehdy vycházely spíše z toho akademického textu, tak to teď udělat spíše tak, jak to říká ten Laďa Werner, prostě do té podnikové praxe. A ten příměr s tím zdravotnictvím se mi líbí a já si myslím, že to není jenom zdravotnictví, že těch škol, hlavně těch technických škol, dneska už těch subjektů, které je nějakým způsobem provozují nebo s nimi spolupracuje celá řada, protože se bez toho prostě přežít už nedá. Jako jo. A já myslím, že tam byla zajímavá věc ještě jedna, a to je takové to vyvolání, to je toho pocitu té urgentnosti, jak říká Filip Kotr pro řízení změn. To, co říkal Láďa Werner, prostě jestli se do 10 let něco nestane, tak ten průmysl tady zavřeme. To nebude fungovat prostě. Není s čím. A ta myšlenka od Martina Vichtrleho, že otevřít se těm zahraničním. Já mám oba dva syny na VUT v Brně, oba dva pokračují v nějaké rodinné tradici těch technických oborů. Sám jsem tam teď po 25 letech byl. A já myslím, že už z části takový ten brain draining toho těch cizinců sem, těch talentovaných lidí děláme, protože třeba na tom VUT je obrovské množství třeba běloruských nebo ruských studentů, kteří tím, že studují v češtině, tak přestože jsou zahraniční studenti, tak studují zdarma. A to jsou přesně tady ty programy, které podle mého názoru můžou být extrémně atraktivní a uvědomme si, že tady byl zmíněn příklad velmi úspěšného IT sektoru, ve kterém už jsme dneska světová špička. No a kdo jiný na východě je ještě takhle dobrý v IT, že? To, že je dokážou využít jako hackery, dá se to využít i jinak. Jo?
Takže já bych určitě pokračoval v tom, aby i ty školy se otevřely. A uvědomuje si to dneska i Velká Británie po Brexitu, kde hledá schéma, jak udržet ty talenty, aby studovali u nich, protože řada z těch lidí prostě v té zemi zůstane. A to je jedna z cest. Podívejte, já bych, jako jaký výstup z tohohle toho setkání, krom toho, že si nějakým způsobem popovídáme každý za sebe se společným cílem na nějaký jaksi lepší budoucnost, perspektivu toho života tam, kde žijem. Já si myslím, že teď největší cenu je v tom, že budeme první, teoreticky první, kdo řeknou populaci tu pravdu. Jo? Teď si vemte, Česká manažerská asociace roky, jak jsem tady asi 25 let, tak prostě roky bojuje o nějakou autoritu ve srovnání se svazem průmyslu, teď mě prominete, ale prostě to taháme za krátký konec. Hospodářská komora nás válcuje. Jo? To znamená, teď je podle mého názoru doslova historická šance uchopit, to není jenom jako to co tady diskutujeme, ale nám nahrává ta doba. Jo? A ono to má velmi blízko k tomu, aby to sklouzlo a ten v úvozovkách nic nevědoucí lid, jo? On to sežere, oni to zase hodí na ten COVID, chápete? Jo? My víme, že tam je 320 miliard nákladů COVID a 2 biliony do 2 bilionů, všechno ostatní je důsledek prostě ekonomické nedostatečnosti tohoto hospodářství. To znamená, moje ambice nebo moje chuť je, využijme toho, buďme první, kdo řekne národu a na ten průmysl to sedí. To znamená, využijme tu diagnozu. Ano, musí se ten konec odhodit, možná se to nějak jaksi pro tu veřejnost pustit jinak, ale ten obsah tam je. A ten bude to nadčasový, budeme někdy budou čumět, někdy budou říkat, to není pravda, to nemůže být pravda, jo? Jak to syrově popisuje. A přitom ta diagnóza, proč diagnóza, protože ten průmysl je fakt nemocný, jo? On je nemocný tím, že tam převládá ta činnost s tou nízkou mírou přidané hodnoty, nízkou mírou toho lidského umu pro všechny ty profese, tak potom volá, to je pravdivý, jestli chceme, tak ten závěr musí být, jako kdyby jsme byli prostě třeba ta vláda pomyslná a teď se tady bavili na to téma, co je teda ten český národní zájem v tom průmyslu. No tak první musíme si udělat nějakou analýzu, diagnózu, ne, toho stavu, jaký je, když uděláme dobře, tak máme šanci to léčit. A to tam je. Jo, to jako vypadá, že to je jako moje dílo, ale já jsem neudělal nic jiného, než jsem vlastně dal do takové provokativní podoby vlastně to, co po staletí platí. Jo. Nic jiného tam není, to je doplněné tam o nějakou tu inovaci. A krátká připomínka k tomu školství. Koukejte, já když si vzpomenu na průmyslovku, že jo, tak pro nás samozřejmě každý máme v hlavě nějakého toho dobrého, lepšího, nejlepšího profesora z té či oné školy, ale pro mě měli ohromnou cenu právě ten mix těch dobrých profesorů fyziky, jo, třeba, nebo těch strojů, nebo té technologie už na té průmyslovce, souběžně s nějakým praktikem z té firmy, který tam přišel externě. Proč? Protože ten v té matice u nás naučil, jak vypočítat tu diferenciální rovnici, ale ten z té praxe, ten nás naučil, jak ji složit na ten děj, jak ji vytvořit, chápete, jo? Naučit se ve škole počítat Eulerovy vzorce, diferenciální rovnice, já nevím, takovou tu vyšší matiku, no to se každý let trošku bystře, to jsou takový finty, že jo, to jsou prostě nějaký, jako naučit se tu metodiku toho výpočtu, ale složit, vytvořit popis toho děje tou diferenciální rovnici, jo, pánové, to už tomu musíte rozumět. A to vám dá jenom někdo z praxe, který to dělá, který ty aplikace tam vlastně řeší, těma diferenciálníma rovnice. To znamená, samotné školství bez praxe, to je, chápete, to je málo. A to, v životě to tak je, to je dělaný pro tu praxi. Že? Opravdu to poslat našim členům a chtít jejich vyjádření a nejlépe podpis, teda opravdu, aby to bylo, že tedy to dává Česká manažerská asociace. Získat je proto, to je jedna věc, což si myslím, že se neudělalo, nebo aspoň mě to minulo jako řadového člena, vůbec jsem o tom nevěděl. A druhá věc, samozřejmě následně po té krátké diskuzi,
protože opravdu ta příležitost je současná a jakmile skončí covid, tak to bude chtít ten impuls, tak v podstatě potom to opravdu tlačí na ty státní orgány a instituce, ale zase tvrdě vyžadovat odpověď. Prostě a konkrétní kroky a vyvolávat ta jednání, tak co na to? A mezi náma, když nám písemně dají kašlem na to nebo nechcem to, no tak dobře, pak si uvidíme, co dál. Ale obávám se, že když to jenom pošlem a nebudeme, neudělají se ta jednání, nevyvolají se diskuze, tak to bude marný. Trochu nám nahrává čas, za prvé post-covid bude potřeba impuls, bude potřeba daně a mezi náma bude potřeba politické hlasy, protože máme na podzim volby. Takže máme velmi vhodnou chvíli získat proto partnery a podporu. Já souhlasím, ať se Česká manažerská asociace k tomu vyjádří, ale tady by mělo být jasné stanovisko rady expertů, které prostě my nemůžeme čekat, až já nevím, k tomu bude 50 podpisů. Teď to prostě ta rada expertů jsou chytří lidi, v podstatě tady nevznikl žádný spor, všichni jsme se shodli na tom základním, vydejme nějaký prohlášení rady expertů, které může být potom posunuto dál do České manažerské asociace k nějaké diskuzi, ale není čas, prostě teď je před volbama, teď je ta správná chvíle, aby jsme na ty politiky zatlačili a aby jsme prostě ten správný směr prostě začali křičet do světa. A to si myslím, že je potřeba udělat hned.